V minulých videích jsme si řekli za prvé, kolik jíst denně kalorií, když chcete hubnout, a za druhé, jak si nastavit vaše makra, kolik jíst jednotlivých makroživin. Dnes se podíváme, z čeho ty makroživiny a kalorie vlastně poskládat. Vrhneme se nejdřív na ty bílkoviny, o kterých jsem mluvila minule, že jsou velmi důležité pro stavbu vašeho těla. Jaké jíst kvalitní bílkoviny? V první řadě je nejlepší zdroj bílkovin maso. Upozorňuji, tohle nebude vegetariánská verze videa, já jím hodně masa a myslím si, že pokud vám to nevadí a chcete nebýt vegetariáni, tak první a hlavní zdroj pro vás bude maso. Jaké maso jíst? Maso a tuk spolu většinou jdou ruku v ruce. Snažte se ale volit spíš libové typy masa, jako jsou drůbeží prsa, drůbeží stehna, potom ze větších zvířátek vepřová a hovězí plece, kýty, svíčkové roštěnce a podobně, které jsou na zádech. Snažte se opravdu volit ty libové kusy masa, odříznout ten tuk. Proč to říkám? Tuk v mase není přímo nezdravý, ale neměli byste ho jíst velké množství. Za prvé jsou to nasycené kyseliny, kterých bychom měli jíst jenom omezené množství denně, řekněme 30% z těch všech tuků, které sníme. A za druhé jsou to tuky, které jsou více kalorické. Je to úplně jednoduchý, pokud sníte maso, které má vysoký obsah tuku, tak sníte hodně kalorií a pak se třeba už nevlezete do toho vašeho příjmu. Pokud je váš cíl hubnout, musíte se vlézt do toho naučeného, do toho určeného příjmu. Takže si to hlídejte. Co z masa můžete jíst jako upravené výrobky, jsou šunky, ale dejte si pozor na to, aby to byly určitě 90, 95 a víc procentní šunky, anebo si kupujte kýty a pečeně a takové ty krájené kusy masa, uzené a podobně. Možná, že to není úplně nejzdravější typ, ale občas si ho určitě dát můžete a jsou nastřiklé pouze vodou, je tam třeba 86% masa, ale zbytek není žádný škrob, není to nějak rozmixovaný, je tam nástřik vody, takže těch se bát také nemusíte. Ovšem, vaše primární zdroje by měly být maso jako maso a ne upravené šunky a uzeniny. Ty mají totiž velký obsah soli a dalších látek, které nechcete v takovém množství dostávat do vašeho těla. Co nejíst z masných výrobků jsou určitě klobásy, párky, hamburgery, všechny předpřipravené jídla, všechny kuličky, které najdete už předmražené a předsmažené v sáčcích a podobně. Těm se vyhýbejte a vařte si své vlastní jídla. Druhý zdroj bílkovin je mléčné výrobky. Opět pochází ze zvířátek, ale zase většině lidí mléčné výrobky nevadí a hodně lidí si myslí, že je alergických na laktózu, ale třeba nejsou a třeba jim dělá problém pouze mléko. Mně také a hodně lidem dělá pouze mléko problém. Pokud jíte už jogurty a sýry a něco, co už prošlo tím sířením, tak vám to většinou problém dělat nebude. Takže sami zjistěte, jestli vám to vadí nebo ne. Mléčné výrobky, které jíst opět, snažte se spíš volit ty nízkotučnější varianty. Ne proto, že tuk by byl extrémně špatný, opět jsou v nich ty nasycené kyseliny, které nejsou přímo špatné, ale neměli bychom jich jíst tolik. Takže zase méně kalorií, méně tuku, je to jednoduchý. Volte radši nízkotučnou variantu sýru, která i tak má docela dost tuku. Volte radši nízkotučnou smetanu, jako 12%, místo plnotučné verze nějakých 30%. Volte polotučné mléko, odtučněné nebo nízkotučné tvarohy a tak dále a tak dále. Jogurty volte třeba 3-4%, nemusíte jít přímo do nulové verze, ale určitě nejeste plnotučné verze každý den, protože jednoduše byste se nevlezli do těch kalorií. Odtučněné výrobky, které opravdu jsou nezdravé, jsou výrobky, které jsou doslazeny cukrem. Hodně mám komentáře a podobně od lidí, kteří si myslí, že odtučněná mozzarella a odtučněný cottage a podobně jsou nezdravé. To vůbec není pravda, pouze v nich odebrali ten tuk, ale nepřidali tam žádný cukr. Je to úplně obyčejná planá verze bez cukru. Pokud vidíte ale na pultě jogurt, který má 0% tuku, ale za to má příchuť jahody, tak ten bohužel doslazený je. Vyhněte se všem doslazeným verzím, jeste pouze bílé verze mléčných výrobků. Třetí skvělý zdroj bílkovin jsou vajíčka. Nezapomeňte na vajíčka. Opět v dnešní době vědci tvrdí, že mají zdravé tuky a zdravé bílkoviny, takže se jich nebojte a určitě si 2-3 dejte denně.
Poslední zdrojem bílkovin jsou už takové doplňkové potraviny, které ale nebudu úplně rozebírat tady v tomhle segmentu, a to jsou luštěniny, soja, ze které se vyrábí tofu a všechny možné čočky, cizrna a podobně, ale tyhle ty bych zařadila spíš do sacharidů, protože v nich převládají sacharidy. Pokud chcete vegetariánství, tohle budou vaše hlavní zdroje bílkovin, ale jak říkám, já vegetariánství osobně nepropaguju, takže budete muset hledat tyhle informace trochu jinde. Tak a dáme se na druhou skupinku, a to jsou sacharidy. Co jíst za sacharidy? Sacharidy byste měli volit co nejvíce celozrnné, to už jste asi slyšeli tisíckrát. Proč to vlastně děláte? Když máte něco celozrnného, tak to má více vlákniny, protože to má ten obálek, ve kterém to rostlo na poli a v tom to pěkně nasekali a vy to teď sníte. Což znamená, že vaše tělo to bude mnohem déle trávit, což vy chcete. Vy nechcete strávit něco hned, pokud zrovna nemáte před sebou maraton a nepotřebujete energii, vy to chcete trávit pěkně pomalu, ať jste sytí. Takže volte všechny možné obiloviny, které mají celozrnné verze. Dívejte se na obaly těch výrobků a čtěte si. Dívejte se na divokou rýži, na otruby z ovsa nebo z pšenice, pšeničné vločky, můžete volit kínou, ta je populární, nebo amarant, jáhly, to jsou všechno už potom bezlepkové verze. Takže obiloviny. Druhá věc, která se vyrábí z obilovin, jsou pečiva. Já obecně moc přílohy a pečiva nejím, ale je to jenom na vás, vy je klidně jíst můžete, takže pokud chcete pečivo, opět volte to celozrné. Nejlepší, co můžete udělat, jsou většinou žitné nebo pšenično-žitné chleby a jsou na trhu i takové speciální chleby, které se mi moc líbí, proteinové chleby pro lidi, kteří se snaží nahnat trochu ten protein, nejí ho tolik denně, a například fit chleba od Penamu, večerní chleba od Penamu a podobně. Co určitě nejíst z pečiva, jsou ty bílé bagetky a tak dále, to prostě dokonale bílé pečivo, a zároveň ani ty hnědé bagetky, které někdo pouze přibarvil a jsou úplně stejně bez vlákniny jako ty bílé. Takže opravdu čtěte si složení výrobků. Přílohy jako těstoviny a brambory jsou na tom podobně jako ty bílé bagetky. Nemají v sobě příliš mnoho vlákniny a budete je trávit relativně rychle. Neříkám, že je nesmíte jíst, ale zase na druhou stranu myslím si, že pro vás nemají velký benefit, pokud je budete jíst. Jeste jich pouze maličké množství denně na objemu. Jeste pouze dlaň těstovin, vařených těstovin. Nedávajte si víc, dlaň vařené rýže. Nepotřebujete zase tak moc těchto sacharidů. Problém českých lidí je, že konzumují příliš mnoho sacharidů, příliš mnoho příloh, rychlých cukrů, pochutin, pečiva, sladkostí, a to je hlavní důvod, proč je tolik lidí v Česku obezních a má nadváhu. Co se sacharidů týče, úplně nejdůležitější podle mě pro vás je skupina ovoce a zelenina. Já si myslím, že většina Čechů podceňuje to, kolik sní zeleniny denně a kolik sní ovoce, anebo spíše tíhnou k tomu ovoci, ale zeleninu zanedbávají. Zelenina je velmi prospěšná a důležitá, jsou v ní minerály, vitaminy a hlavně plno vlákniny, která nám pomáhá s naším zažíváním, pěkně to pročišťuje, takže jeste zeleninu. Co se zeleniny týče, pravděpodobně jíte mnohem méně, než byste měli, a když se podíváte potom na stůl, když si nachystáte celodenní jídlo, tak uvidíte, že zelenina bude objemově zabírat velké množství místa. Nebojte se žádného druhu zeleniny, všechny jsou zdravé. Samozřejmě, že lepší je mít zeleninu ze zahrádky, ale ani se nebojte těch ze supermarketu. Zase nemůžeme se tomu vyhnout, žijeme v moderní době, takže kupujte, co je sezónní, snažte se kupovat spíš takové ty slevněné věci, protože to značí to, že nemuseli převážet přes celou země kouli, ale že je mohli dovést třeba od nás nebo od sousedů. Takže třeba teďka v zimě frčí hodně dušená zelenina, něco teplého, co vás zahřeje. Mám oblíbenou brokolici, květák nebo třeba i dušená paprika a podobně. Takže najděte si něco, co vám sedí, a konzumujte toho kila a kila a kila. Ovoce. Co se ovoce týče, hodně lidí si myslí, že ovoce je špatné a že je nezdravé a že má fruktózu. Ach můj bože, tohle mě vždycky úplně vytočí, protože tohle je strašná blbost.
Ovoce je zdravé. Ovoce ano, obsahuje cukr, obsahuje fruktózu. Je to rychlý cukr. Na druhou stranu, ale pokud máte jablko, tak jablko obsahuje také vlákninu a vodu a vůbec toho cukru nemá tolik, kolik byste si dali v jedné tabulce čokolády, v jednom balíčku bonbonu. Takže se toho nebojte. Samozřejmě, že pokud máte nějaký omezený kalorický příjem denně, tak nemůžete sníst 20 banánů, ale nemusíte se extrémně omezovat, co se ovoce týče. A snažte se to třeba plánovat chytře, snažte si dát třeba banán před sportem, doplnit cukry na výkon, banán po sportu, doplnit cukry, které vám teď chybí po výkonu. Takže přemýšlejte nad tím, kdy to ovoce jíte, ale určitě se ho nebojte. Zase můžete jíst všechny druhy ovoce a snažte se opět jíst spíš sezónní ovoce. V létě můžete ládovat melouny a v zimě můžete ládovat mandarinky. Budete mít plno vitaminu C a budete se cítit skvěle. Další zdroj sacharidů jsou opět mléčné výrobky, protože se v nich nachází laktóza, což je mléčný cukr. Opět, pokud budete jíst mléčné výrobky, dostanete do sebe i nějaký cukr, tak s tím počítejte. Další zdroje sacharidů jsou, jak už jsem říkala, luštěniny. Já osobně luštěniny příliš nekonzumuji, protože mi nedělají dobře na zažívání a prostě jednoduše z nich prdím jako každý. Ale pokud vám osobně třeba nevadí, tak hurá do toho, luštěniny jsou velmi zdravé, minerály, bílkoviny a tak dále a tak dále. Takže si klidně dávejte luštěniny, ale to samé, co u těch obilovin, dejte si prostě jenom menší hrstečku luštěnin denně, nepotřebujete jich příliš, protože jsou vysoce kalorické. Cukr. Co se cukru týče, cukr je jedno velké ne. Pokud chcete žít zdravě, pokud se chcete stravovat dietně a zdravě, dejte zbohem cukru. Takhle mu zamávejte z vlaku. Prostě cukr už odteď nejeste vůbec. Žádný cukr do čaje, žádný sladkosti, žádný bonbony, ani cukrový, ani žádný pečení buchet, ani žádné, cereálie s dodaným cukrem, džusíky a podobně. Cukr najdete úplně ve všem, ve slazených jogurtech, ve všem, co se tváří zdravě, ale zdravé to není. Dávejte si na to pozor a začněte si číst složení. Bez cukru zjistíte, že máte vlastně mnohem více energie, nelítá vám krevní cukr, nelítá vám inzulin a budete se cítit určitě šťastnější, vymaníte se z té závislosti. Takže jak říkám, zbohem cukru. Pokud musíte nutně něco doslazovat, kupte si nějaké přírodní sirupy, ale opět používejte je v malém množství, protože jsou to zbytečné kalorie navíc, jenom proto, abyste měli sladkou chuť. Opravdu na tu sladkou chuť si rychle odvyknete a přestanete ji vyžadovat. Takže zkuste opravdu žít bez cukru. Na druhou stranu já občas třeba používám přírodní sladidla, které mají 0 kalorií, protože mi ta chuť třeba v něčem chybí. Například nesnáším samotný tvaroh, úplně strašně ho nesnáším. Takže si do něho dávám trošičku stévie. Pokud chcete takováhle sladidla, tak já mám jedno, které si můžu koupit s 10% slevou a nabízím to vždycky i ostatním, takže na něho dám odkaz níže. A teď se dáme na tuky. Tuky je poslední část našeho videa a tuky jsou zdravé, jak už jsem řekla na začátku. Nebojte se tuků, ale na druhou stranu byste měli vědět, jakých tuků se nebát. Už asi tušíte, že stužené neboli transmastné kyseliny jsou špatné tuky. To jsou takové ty hnusné margaríny, takové ty super levné oleje a podobně. Taky se používají ve strašně moc trvanlivých výrobcích jako sušenky a nějaké ty hamburgerové masa a podobně. Takže pokud se chcete vyhnout transmastným kyselinám, přestaňte kupovat to zprocesovaná jídla, která vám vydrží na poličce 2 roky. Vykašlete se na všechny tyhle jídla a začněte se stravovat opravdu čerstvě. Nekupujte si sušenky. Nekupujte si fast foody. Prostě jeste přirozeně, co vám země dává a příroda dává. Jaké tuky jsou výtečné, jsou tuky z ryb a tuky z ořechů, to už jste určitě taky slyšeli. Jsou to takzvané nenasycené tuky a ty jsou pro naše tělo velmi prospěšné a mělo by z nich pramenit přibližně nějakých 60-70% těch kalorií, co z tuků za den přijmeme. Takže jeste oříšky. Zase říkám pozor na oříšky, protože 20 gramů oříšků je úplné prd, je to ani ne půlka dlaně, takže vaše ořechy si važte, pokud si hlídáte kalorický příjem. Ale nebojte se ořechů a minimálně každý den si tak 20-30 gramů oříšku dejte.
co se ryb týče, výborný je losos, bohužel v dnešní době se řeší, že losos je znečištěný. Nedá se ale moc dělat nic jiného, protože kdo má peníze na kilo odchyceného lososa z volného lovu, já teda ne. Takže bohužel, ale skvělé jsou také tresky nebo pstruh a podobně, můžete si občas koupit třeba i krevety, takže nebojte se ryby jsou skvělé a také se nebojte třeba avokáda, i když já osobně nemám úplně avokáda ráda, jakože bych se na něm pochutnala, ale můžete si ho rozmačkat a dá se ho třeba do nějaké pomazánky nebo si ho dát i na sladko, prostě z něho vytvořit něco dalšího, opět velmi zdravé tuky. Další tuky, které můžete používat, jsou třeba kokosový olej nebo olivový olej, ale opět bych nedávala příliš velké množství, protože zbytečné kalorie navíc, takže si dejte třeba jenom lžičku do vaření, víc ne. Tak jo, doufám, že tohle vám přibližně přiblížilo, co můžete konzumovat, když se snažíte žít zdravě. Jak vidíte, tak to je velmi jednoduchá strava. Je to strava založená pouze na surovinách pocházejících z přírody, žádné zprocesované, žádné polotovary a podobně. Pokud chcete být opravdu zdraví, tak tenhle ten clean eating, jak se tomu říká, je cesta pro vás. Doufám, že vám to otevřelo oči, že vám to trochu pomohlo a uvidíme se u příštího videa. Tak se mějte krásně a čau!